Ve svém oblíbeném internetovém obchodě jsem si vybrala televizi LG, kterou vložím do košíku. Dále přejdu k samotnému objednání a zaplacení. Pro dokončení mé objednávky je nutné vyplnit údaje pro doručení. Dále vyberu způsob dopravy a samozřejmě také způsob platby. Já zaplatím online platbou PayMyWay z mého účtu v GE Money Bank. Pro potvrzení a odeslání objednávky kliknu na tlačítko Pokračovat odeslání objednávky. Dostávám se na stránku, na které je rekapitulace mé objednávky. Pro zaplacení je nutné vybrat banku, což je v mém případě GE Money Bank, a kliknout na tlačítko Zaplatit. Dostávám se nyní do své banky, respektive ke svému internetovému bankovnictví. Nejdříve se přihlásím, a to pomocí stávajících přihlašovacích údajů, tedy tak, jak to běžně dělám. Po přihlášení se dostávám na předvyplněný platební příkaz, kde údaje o mé objednávce, včetně čísla účtu, částky nákupu a variabilního symbolu jsou již vyplněny. Platba je tak pro mě pohodlná a nemusím mít starost, že chybně zadám variabilní symbol platby či číslo účtu internetového obchodu. Platební příkaz potvrdím, a to opět tak, jak jsem zvyklá ve svém internetovém bankovnictví potvrzovat platební příkazy. Jakmile potvrdím platební příkaz PayMyWay, jsem přesměrována zpět na stránku internetového obchodu. Zde se dozvím stav mé objednávky a také platby. Celý proces nákupu na internetovém obchodu s online platbou PayMyWay je tak nejen pohodlný, ale také rychlejší díky garanci platby, kterou banka zasílá internetovému obchodu bezprostředně poté, co ověří, že na mém účtu v bance mám dostatečné peněžní prostředky. PayMyWay je navíc velmi bezpečná, protože využívá internetové bankovnictví a citlivé údaje tedy neposkytují žádné třetí straně. Přehled již realizovaných online plateb PayMyWay mám samozřejmě k dispozici ve svém internetovém bankovnictví a také na bankovním výpisu.